Čau lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska tak zase Road to 10 000 pohárků. Dneska to bude rychlý video, jenom pušneme 5 000 trofej. Dneska je to druhá část. Dobrý, Clan Wars. Připojďte se do mého klanu. Klan se jmenuje Kody Mezera 1, 2, 3. A můžeme se vrhnout na hru. Kupra 290, bude dobrý nebo ne? Spolu Minipeku a Royal Gusta. Špiňácké, tak rovnou spawnem toho. Nebudu radši zkoušet, nic nebudu zkoušet, kámo. Tak to ani nebudu hrát, zničíme hned. No dobrý, vedem. Ne, on vede. No a sakra, vede. Se mi nelíbí. A tak ten bomber to trošku změní. No, vedeme na pohodu. Na pohodu, nic neřešíme a vedeme. A je to v háji. Je to úplně v háji. No dobrý, zvládli jsme to na pohodu. Jsem ani nečekal. Měl málo životů. No tak teď asi chcípe na minipeka. To podefendíme. Baby Dragon rovnou už. Rovnou už budeme hrát, takže už se bojím. Už se moc bojím. Myčka. Sakra. Ale zase neútočí na Baby Dragona Vička, takže pohoda. Útočí rovnou i na taverku s tou Vičkou, takže ještě o to lepší. No. Jdeme se k zničení taverce, to se mi líbí. No dobrý, tady rychle zapademe Skeleton Army. A on má ještě Wizarda tohle z toho. Zničíme peko, se ní ho nedává moc damage. Když ten slow je špatný. My zase chcípneme minipeka. Tak to zase dodělá princeska. Potom můžeme na druhou stranu pušnout Royal Ghosta, ale někdo mě spekí asi z klubu. Mě taky můžete spekít, když se v klubu myslím. Nebo někdo z mých friendů. Budu s váma hrát hry, když se připojíte do klana. No, minipeka úplně free defend. No, nevím. No, dobrý. Nedostal jsme ani hit, ale už se začínám bát trošku. No a to bomber, tak jsem si řekl, kam jako jde. A je to v háji, začneme prohrávat lidi. A teď když začneme už spawnovat i lolhogisky, protože už jsme v overtime, už jsme se dovědět. No a teď to doděláme, teď to už doděláme. Good game, brácho. Pro 290 na jednu taverku. Ale jako dobrý, aspoň vím. Dneska moje první hra. Ty vůbec. Jedna hra a je nová arena. A mě něco nedává, myslím, že takhle krásně rychlý dnešní video nebude. Když počkáme se, když bojec přijde. Royal Gusta Evolutionýho, no, jsem říkal, že to nebude tak rychlý video. Borec bude chtít hodně pušovat, borec se hodně attacking. No, to, co se mi nelíbí, toho se mi vůbec nelíbí, jakože lidi. Tohle je hodně špatný, tohle je velký špatný. Mám ještě hrát counter na můj útok. To je hodně dobrý hráč, Valkyria. Aspoň dal nějaký damage Valkyria. To je dobrý.
Albert ví, že, no, a jenom se tak. Vstakej se, bracho. No, na pohodu už vyhráváme. Ale to co nebude tak pohodový. Takhle pohodová hra to nebude asi. Jestli má evoluce, tak to nebude tak pohodová hra. Teda, mohl jsem se to přehlídnout, ale myslím, že jsem to tam viděl. Aspoň no takhle, nechci v to doufat, protože je to hrozný. Já nechci, aby měl evoluce. Žádnou. Evoluce jsou strašně silný. No dobrý, zapnu to. A radši, ať mi dá nějak pár života a potřebuji tu Valkyru. Protože než spawne tu evoluce, tak já budu potřebovat to nějak defendnout. Já to budu potřebovat nějak obránit. A když nebudu mít tak obránit, tak to haj. A už to hraje. A rovnou můžeme tady pomoct. A dobrý, máme to. Zase máme chvilku čas. Zase máme chvilku bezpečného času. Jak bych řekl. A už zase spawnuje Realgusta. A už ne evoluční, jo, takže pohoda. Můžeme tady trošku. A je to háj. Úplně. Mluvám se, jestli jsem řekl nějaký prostý slova. Co mluvám? Sakra. No a už zase bude mít evoluce. A já nevím. 10 vteřin. A je to v háji. Prosím, pomožte mi. Ne, on spolu ještě kanon, no tak to vyhrál. No tak ještě můžeme doufat, že to budou 3 hry, protože ještě ta šance, že mi to teď hodí toho hráče z vyšší arény, což teda nevím, no to asi nehodí, protože 46 pohárku je dost. Připojil se někdo? No tak já donejtu karty. Jo, tak vám budu donejtovat karty, když se připojíte. No, tady někdo chce skeletony, donejtuje. Jdeme se rovnou vrhnout na hru. Spawnujeme minipeku, který rovnou zničí rvečku, takže asi chcípne, ale aspoň něco udělal, aspoň nebyl tak zbytečný. Mohl být víc zbytečný. No, nejlepší by bylo, kdyby nebyl vůbec zbytečný, ale on to správně najde. Hold. No dobrý, to zničíme hned. Máme mít hodně elixirů, hlavně, takže pohoda. Hle, rovnou se nafarmíme na taky. Aby on neměl skeletony, no, budu mít ale Teslu, takže vlastně si nic nezměnil. Ale takhle, aspoň dáme. Ještě jeden hit bys mohl dát? No, když to ještě jeden, OK. Tolik hitů si dal. Hodně dobrý, no tak teď to doděláme, ale. Teď to doděláme, takže pohoda. No, jakože čekal jsem, že to dáme na 2 hry a bude tam co kratoučký video, ale ne, že prostě to potrvá dlouho tohle video. Doufám, že hlavně to nebude 5 her. To jich asi ukončil už. Bylo neúspěšný videjko. Se fakt nesmí stát. Hle, takhle se to hraje. Prostě musíte, když prostě na vás bude hodit věčku a vy nemáte jak defendnout, tak prostě hodíte bombra. Realgust. Největší counter na Inferno Tower. No tak bohužel, ale chcípne. Royal Hogy můžu hodit. On hraje tuhle evoluci. A sakra. A koukejte. Hopa. Žádná evoluce. Krása, ne? Krásná fantázie. Čistá fantázie. Čistá fantázie úplně. Máme zničit Tower.
Nevím, jestli se to stálo za taverku. Určitě ne, jakože taverka je nejvíc, co tady můžu mít, ale... Musíme začít od začátku. Vůbec, tohle bude hodně silný. Tohle je hodně silný. Ne, tohle nevím, jak bude. Royal Hogs, když to tam pošlu, tak oni by teoreticky mohli zničit tu tower. No, a máme to. Good game, brácho. No a ještě jedna hra a máme to. Jsme na stejný části, jako jsme byli na začátku, před jednou hrou. Stejně jako jsme byli minulou hru. No za chvílinku, už příští sezónu bych měl mít už evoluci na mého skeletona. Co na ní můžu hodit? Karty, tak to nepotřebuji zrovna teď hodit, není karty. Ne, dobrý, už jsem se bál, že jsem vám hodil špatný deck. Se asi budu promazávat ty špatný decky, aby se mi toho co nikdy nestalo. No, tohle co mi hodně counteruje můj deck. Tahle taverka. Hodně counteruje, jakože, fakt hodně. No a mě bude ještě tím. To dal hodně damage, to dal fakt hodně. A tak mě counteruje teď. Ale ona vlastně není zase tak OP, protože ona jak takhle se pak zavě, tak ona pak může jenom jednu střelu dávají hrozně pomalu. No a polovina taverky je v háji. Jako jo, na minipeku, když takhle ho hodíte špatně, tak je dobrá. No, pojď Valkyro. Dej to tam. Minipeka. Takže tohle co zase nadal jsme, ale můžu hodit tohle. Tohle. Dobré. Tak jako nic to neznamená pro mě. Stejně ta vrka dole. Minipeka. Teda vička úplně nahoru zničená. Predat muskot, ne, nebudu predat vůbec nic radši. Jako postup dole asi. Tohle co nic jiného značí. No, ještě dál hogy. No, už se barek dal. Good game. Nová arena je tady. Aspoň jsem teda. Dobrý, arena je tady. Tohle by bylo pro dnešní video úplně všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Do konce roku máme cíl dát 100 odběratelů. Takže budu rád, když dáte like a odběr. Uvidíme se u dalšího videa. Jenom chci připomenout, za 10 000 odběratelů se odhalím.